Odem, čus lidi, tady tým Freemove! Dneska pro vás máme zase takový nějaký zábavní video, chcem vás trošku pobavit, chcem si taky užít tuto legraci, takže jsme si pořídili tady ten kostým tohle dinosaura, ve kterém se fakt nahoře skáče. Co se to chodí, to nevím vůbec. Náš challenge bude spočívat v tom, že máme tady v tom pitlíku 16 triků, který musíme předvést, takový blbostí, co musíme udělat tam dinosaurovi. No, uvidíte, uvidíte. A budeme si dolosovat a vždycky ten prostě, kdo si to vylosuje, tak to musí předvést. No, uvidíme, jak to dopadne. Přesně tak. A bude i trest, ten, kdo vlastně dá nejmín těch triků, tak bude mít za úkol vzít si ten kostým a dojít do KFCčka a objednat nám všem vystry. Nebude to muset platit pro všechny. A to rozhodně ten komentář. Ok, nebudeme tak kecávat, jdeme na... Takže kostým dinosaura, ready? Triky máme tady v tom úžasném pytlíčku. Free move. Prodáme se v tom teďka nový vesty, takže kdybyste chtěli freemoveshop.cz. Pojďte kluci, losem si rovnou, kdo bude začínat. Dáme nožky, papír, teď. O, já jsem vyhrál, takže já nelosuju. Ne. Teď by si tam musíte. No, nůžky vyhrál ještě kdo. Takže Maša začíná. Lidi, jsou tam fakt šílený triky a jsou tam fakt easy triky. A... Jsou tam prostě od nevím, či od kotrmelce až po backflip 360. Dobrý, jo, ale tady v tom vůbec nejde. Tak, první trik. Tomáš? A počkej, rovnou se obleč. Víš co, než si budeš losovat obleč. Počkej, dej mi to. Obleč se. Dej mi to. Pak si to dám. Ne, obleč se. Podrž to. Poši. Tak to bych nechtěl. Mazas má backflip, ale musí být ustátej. My jsme tam přijeli a ten dinosaurus byl trošku takový potrhaný, takže jsme ho zalepovali. Takže doufám, že to nedostane. Protože ten dinosaurus přežil celou přespávačku naší jump night, na který jsme s ním dělali úplně všechno. Takže jo, kde jsou rukavice? Tam někde, to. Čítám teďka story time. Včera jsme se dohodli, budeme natáčet video s dinosaurím oblekem, jo? Sejdeme se tady si v pohodě. Nejpnout, jo? Jo. A teďka Richie vyrazil a co zapomněl? Dinosaurí oblek, samozřejmě. Mařa si vylosovala teď backflip. Backflip vypadá takhle. A to teď Mařa bude muset skočit v tomhletom obleku. Je to jednoduchý. Je to beza. Je to fakt nic nevidí. Tak, jdem na to. Okay. Jak se vůbec bude budovat? Budou dva pokusy na každý trik, jo? Dva pokusy, tak bude. Oh! Wow. Tak, takže Mařa zvá první bod za backflip. Jo, svůj backflip 3-6. Backflip 3-6. Skoro to nejtěžší, no vlastně to nejtěžší, co tam je. Je to hrozně bojemný. Já jsem si to předpověděl. Jinak tahle challenge je i dost o tom, jaký máte štěstí, jaký trik si vylosujete. Že tam pak můžete vylosovat strašně jednoduchý věci a pak Mařa si vylosuje dva backflipy. První do strany. Jo, to vypadá velmi vtipně. Druhý pokus, a backflip 360. Baj mařat. Hezky. Tak jo, máme tady. Máme spát dva body ze dvou zatím. A jdeme na třetí trik. Hezky. No, tak losuji. To nejtěžší máš za sebou. Jo, no. To podle frontflip je těžší. Tam, prosím, ať je to frontflip. Frontflip 180. To zase, že je docela vidíte, jo? Skáčet, to je takhle v pohodě, vidíte přes tu mřížku, jo? Ale pak naskočí na tu trampolín. Celý ten oblek se takhle zvedne. A vidí dobrýho. Takže jeden bod dolů. Zatím má dva ze tří. Tak, Mařas naposledy losuje. Kámo, to je zase něco velkýho, ne? Jo, vyskočit zeď nahoru. Mařas má teďkon za úkol na olympijských trampolínách, který skáčou fakt vysoko, vyskočit bez rukou na tu stěnu horní. Možná vám to ukáže ještě, abyste viděli, jak to vypadá, a pak jdeme na to Mařas. Tak jdeme, přesuneme se na olympijský trampolíny. To se chodí, kámo. Mařas, tady se takhle rozeskáčeš, jo? A jde. Jsem nahoru sidem. Sideflipem teda nemusí, stačí jenom, když to skočí s nohama. Nahoru prostě. Jo, s nohama.
nesmí u toho používat ruce. To je pravidlo. Nesmí používat ruce. Tak můžeš. První pokus. Lidi, nejhorší, tady máte takovýhle malej kruh, který přes který vidíte, když chodíte, jo? Ale když jste skákat, tak to začne přijít tohle. Vy prostě nevíte, jak daleko jste od týdky. Druhý pokus. Použil ruce. Mezitím, co si Mařas sundá kostým, tak vám řekneme, jak to teda skončilo. Mařas má za sebou celý skákání a má přesně polovinu bodu, to znamená, že zvládnu 2 triky ze 4. Uvidíme, jak se na tom povede my. Teď konce na řadě, já žiju vlastně. OK, jdem na to, těším se. Mega. Já si myslím, že můj výkon byl poměrně dobrý, protože skáká v tomhle je fakt hardcore. A na to Beko 3-6 a Beko, to je celá pohodě. Kladná zajíta jsem mohl dát bez nikýrko, jsem se prostě bál, že se nevěděl, kde jsem. Ale bylo to super, takže jdeme na Richieho. Jinak lidi, podle mě Mařa to pěkně zapařil a ten poslední, kdo v tom půjde, tak v tom křicíkne, což je Honza. Co? Já budu smrtně tak prase. Jo. Ten vyjde na mě. Kotol dopředu! Do prdě! Richie se teď půjde pokusit udělat kotol dopředu. Je tady ta hlava! No? A můžu si ji také držet. No, ty vole, ale ono je hodně obří a to zničí. A musíš se zvednout z toho kotoulu. Jo, jo, můžeš. Je přede mnou někde? Ne. Nezved se! Můžeš. Jo, to se počítá. Kámo, jestli Mařas měl flipy a tady budu mít kotouly. Ale teď to tak příjemně fouká, jsem kotoul. To je nějaký velký papírek. Tak, trik číslo 2. Stěna. Stěna. Ty vole! Musíš vylézt horolezeckou stěnu. A Richie má teďka za úkol vylézt v tom obleku horolezeckou stěnu úplně nahoru. Mohli bychom mu dát, že by přelézt o tamhle tu úplně celou až na druhou stranu. Kámo, musím v těch rukavicích. Jo. Tu klouže hrozně, to nejde kámo, to fakt nepůjde ani trošku. To zvládneš nějak. Až tady můžu natáhnout ruku nahoru, to nic nevidím, to je pěkná hej, ale... Rukavice totálně kloužou, toho se nechytíte. Za druhý, ruku můžete natáhnout takhle maximálně nahoru, vypadáte si jak Teletubbies. Kámo, to nepůjde, já to ani nevylezu nahoru. Bude přes celou nebo jenom nahoru? Jenom nahoru. Tak začínej z kostek. Jo, no z kostek. Pojď z kostek. Kámo, to mě. Hej, to mám v tím pěkně. Já nic nevidím. Au, au, au. No, yes, dobrý, máš to. A neskákej dolů. Luka, no co mám asi udělat? No slez to, jinak to zničí. No ty vole, já neslez. Dobrý. Je to? Reverse. Reverse. To si děláš p***. Tak, tak na někom z vás. To z někoho. Miki je překážka. Jo, Miki je dobrá. Tak já se obětuju teda. Okej. Okay. Musíš ustát. Já nevím, co jo. Ještě jeden pokus. Takže mám 3 triky už. Poslední trik. Tak jo, další věc, co Richie musí předvést je hvězda. Má hvězdu, normálně. To by mělo být jednoduchý celkem. Tak teď to 100% roztrhl úplně strašně. No. Tohle konec videa. On mi roztrhl. Tam roztrhl. Jo tady. Oh shit. Takže to se zalepí. Tak jo lidi, nechci ten kostým víc zničit. Ta hvězda je, takže si nechám dát ten jeden bod minus. Druhý pokus dělat nebudu. Takže mám 3 a musíme opravit toho dinosaura. Já. Dinosaurus je zalepený, vypadá to sice, prostě má jizvy no nějaký no, po operaci prostě. Se má aspoň na řadě je, oholený podpůr. Na řadě je, na řadě je, na řadě je, na řadě seš ty, Honza. Oh shit. Tak jo, teďka jsem tady já, jdu si losovat, jak kdybych si losoval u maturity. Fakt jo. Dinosaurovi. Ne, to je moje, dinosauri maturita. Ooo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 
Co skáče ta hlava? Co? Libovka. Jo. Tak na vás tu další? Jeden, jo. No já necítím vůbec, jestli něco beru nebo ne. Tak. Handstand 5 sekund. Handstand 5 sekund. Handstand 5 sekund. Takže dva stojí se drží 5 sekund. To možná půjde, já nevím vůbec. Jo. Jo. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Nice. On se už má splněný dva triky ze dvou a čeká prostě třetí. Co malinkýho? Tak jdeš. Jdeš. Kde? Vomikýho zase. Je úplně strašně těstej mu podle mě. A tam je otázka. Tak kvůli bezpečnosti, aby mi nenakop do ledvin, už si dáme před sebe žíninku. Já jsem samozřejmě zase překážka. Zkusíme, jak to Cože? Kámo, to bych udělal radši třeba shoulder mold. Ale máš deš, tak pojď. Můžu? Jo. Kámo, mě začne padat ta hlava, já nevím, kam běžím. Oh, nice. Máme tam deše, takže on tam šla. Tři? Takže deštěš. Zalopíme to všechno. Kotou dozadu. Kotou dozadu. Tak, to je jo. To je úplně strašný, protože já jdu dozadu, vypadá to úplně nádherně, že to dotočím a potom tam je ta obrovská hlava, která vás úplně celý zasekne a nejde to prostě. A já jsem úplně zůstal stát, že na krku prostě. Druhý pokus. Neroztrhlo se něco? Tam, ne. Ale tak dobrý, placák. Honza má všechny 4 ze 4, takže paráda. Okay. To je úplně chcípáte, v tom to je tak bez skleníku, fakt že jo. Ty ne, no na lapě. To bude strašný vedro v tom. Kdo vypadá. Ale máš to za sebou. Poslední na řadě. Je tady Miky. A já vím, co ho budu mít. Víš to? Všechno? Pamatuj. Já ne. Ale nevíš, v jakým pořadí. No to nevím. Takže Sideflip. Kong. Tak to asi nic nejde. Tak já dám překážku, když tam překážka. Já, protože Miky předtím jsem udělal, tak mu to vrátím akorát. Mám blbý pocit, že půjdu do KFCčka. Pravý nebo zlevý? Zlevý. Z jaký strany? Z prvý nebo z mý? Pro? Precis. Precis. Takže teďka si Miky vylosoval precis a to znamená, že musí... Odsuď. Sem. Uvidíme, jak to zvládne, snad se nám nezabije. Maka, maka, maka! Kámo, málem na mě spadnou dinosaury. Tohle je úplně poslední trik dnešního dne. Je to front flip, Miky, držíme palce. Děkuju. A pojď na to. Jdu na to. Ještě, tady musíme dát extra pochvalu, protože Miky podle mě jako jediný dal všechny 4 triky. Já jsem to dal taky. Na první, jo, na první pokus. Hodně dobře. Takže Miky, gratulujeme. Miky je nejlepší dinosaurus z dneška. A počkejte, počkejte, ne? To je první challenge na soutěži, kde jsem vyhrál. Takže takže všichni do komentářů hashtag Miky Král a vy myslete a... další challenge, klidně nám ji napište, my pro vás napište, ne, klidně bez jenom, něčím čímkoliv. No a teď nás čeká to nemilé, co má zase nemilé, test. Ještě předtím, než půjdeme do KFCčka, tak si ještě skočíme pár skoků tady, dáme vám to tam. A pokud nás chcete vidět a přijít na naše workshopy, určitě se podívejte do stránky www.freemusteam.cz, jsou tam všechny naše akce a vymyslíme tady někdy zase nějakou přespávočku v areně. Tak jo? Vybavit na zimu, freemusteam.cz, budou tam kulichy, vesty, mikiny, tady všechno kupujte. A pokud byste to nestíhali o víkendech, tak se přijďte podívat do Hop Areny, každý pátek od 6 do 8 jsme tady, všechno na stránkách Hop Areny, v popisku videa. Jdeme na to!
Tak jo lidi, a kdybyste se ptali, proč skáču ještě jako hovínko, tak je to proto, že jsem měl teď 3 měsíce zlomenou nohu, ale podaně to za streamu prozjedeme, všichni se dáme dohromady a těšte se na libovější videa. A jdeme na ten trest? Jdeme na trest! Tak jo, Maroš jde na trest, už se tady oblíká pěkně na parkovišti. Mějte se, krásný den. To bylo to hodně easy. Každopádně aspoň jsme tady rozesmáli lidi, co pracují v KFCčku, takže jsme jim udělali lepší den a o tom to je. Potom jsou tady ty videa, udělat lepší den vám, udělat lepší den tady v okolí. Udělat lepší den nám. Díky moc, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, pojďte tam like a tady je závěr videa. Já děkujeme, že jste se koukali, loučíme se s váma, mějte se krásně a... Primo! Yes, mějte se, čus! Hej, tohle povolený vůbec?